check. Bora, parada. Aj dál. No, tak to kecne a co? To musí dotáhnout, teď už nejde do kopce, ne? Nezapomeň to nechat postavený na té prodlužce, Martine. No jo, hele, to bude tímhle. Teď. To je přesně ono. To narazí. Jenom postavil. Ještě něco, to je málo. Může dát jednu. Bacha. No, pojďte. Potřebujeme pryč tu kládu. Dobrý, kluci, dáváte nahoru, zvedejte. Počkej, běž. Pásku dolů. Zbytečně se dřeš. Počkej, jde k nám, vole. Tak. Pojď dolů. Pak vám řeknu. Kurva, něco dlouhýho na podložení. Takže jakýkoliv kus klacku. A já teď to zkusím prostě na vás tady dotáhnout. No, to autem. Autem, no teďka ty vole. Dajte, co ani ty vole. Holky, jděte jim tam pomoct. Holky, čo? Převažte to tam. Vildo, tahej, padá to k nám. Tři nejtěžší, ty vole. A to mě pohodí. No, ty vole, 20 čísom. Pojďte, ještě. Jsme tam, pomalu. No a bacha do strany padá, jo? Máme tady dvě další ty, jo, ale. Víš možná, kde se to nikdy zamotaný někdo. Víš, pojď nám, jezde! Paně, no. Už tím, ano. Jo, pusti lana, červený pustit. Dobrý. Dáš to dolů. Bacha, nevyražte to hlavně, jo. Pomalu, ty vole. Nice. Bacha. Nice. Yeah.
Jako k vám točit, to by pod tím letím, jo? Podle mě jo, máš, podle mě vůbec jo. A to uvážu ostromy, necháme ale to taky. Ale hlavně nám to píří vůbec ne. Ne, já, hele, já to zkusím pustit, jo. Ne. Povol, jenom povol. Jo. Mně dobrý. Teďka pomalinku povolujte vy. Ne. Jo. Pomalu, povol.